Foxy Single. Partnerem pořadu je Yolks Studio. Vítejte v michelinské zvukové kuchyni. Dnes si připravíme míchaná vejce. Máte je rádi v dur a nebo na mol? Chcete je míchat rychle a nebo klasicky pomalu? A zatímco se nám vajíčka krásně rozehrála, si je nakonec můžeme okořenit nějakým ruchem. Yolks Studio. YOLX Studio.com. CML. Hovorí CML. Centrální mozek lidstva. Vyřadit běžné programy. CMR. Tady CMR. Color Music Radio. Právě začíná maxi single s Luďkem Hrzalem. Dnešní maxi single s hostem, který byl avizovaný nejenom na stránkách Radio Color, ale i na mém Facebooku. No prostě dnešním hostem je David Gajdečka. A David Gajdečka, s ním si budeme povídat o festivalech, který chystá. Ale ještě než, Davide, ahoj. Ahoj, všichni zdravím tady. Davide, ještě než si začneme povídat o všech těch festivalech, který chystáš, o všech těch akcích, protože jich není málo, tak musím říct, že máme společně tady teď takovou možnost, malinkou možnost, aspoň tak jako malinko to všechno opravit. To je teď heslo tvoje hlavní. Je to tak? Tak, já myslím, že to musíme opravit. Někam se nám vytratila kulturní scéna na čas a musíme se vrátit za lidma a lidi za náma. No, jak to udělat, aby se člověk vrátil za lidma, tak jak říkáš, to znamená, to umíš ty, protože jako organizátor festivalu víš, jako jak to udělat, aby si ty lidi jako natchnul a dostal je na to, co chystáš, ale jak to udělat s těma lidma, aby chodili? Tak já myslím, že jedna věc zde možná zhora, že potřeba, aby jsme trochu zmírnili ty opatření, dostali je do nějaký logiky, která odpovídá tomu, že v Praze již několik týdnů, ale poslední týden v posledě koronavirus není. Ale je to i v jiných krajích, tak je potřeba se vrátit k tomu, aby jsme si tohle přiznali, podívali se na ty čísla a uvědomili jsme si to. Na druhou stranu je potřeba chuť. Já myslím, že lidi mají chuť, jako aspoň takhle z mýho okolí a tak, co tak mají chuť jít ven a prosil bych je, aby věřili svým kapelám a nám, pořadatelům a tak dále, že ty akce proběhnou, protože když slibujeme, že proběhnou, tak my pro to uděláme maximum. To je jasný, no. Tak hele, každý má nějakou oblíbenou kapelu a já myslím, že se na ní těší a už se nemůže dočkat, až zažije tu správnou šťávu na tom živém vystoupení, že? To je jasný. Tak, muzika a s kamarádama se vidět prostě nějak přes ty Zoomy a všechny tyhle, to už nejde. No. No, tak já doufám, že se to opravdu všechno opraví, což jsem si všiml, je opravdu hlavní heslo teď tvoje. Musíme to opravit. Tak ať se to opraví, ale já to dělám vždycky, když tady mám hosta. Já myslím, že ty jsi v tom muzikantském ranku jsi všem známej, ale já si dovedu představit, že teď sedí třeba člověk, který vůbec netuší, co děláš, vůbec netuší, kde ses vlastně vzal. Pojďme to trošičku vzít jako rychle, to tvoje CVčko, jak to vzniklo, kde ses narodil a tak dále. Jsem se narodil v Podolí. tak to je super. A pak mě rodiče převezli nahoru do horní části Podolí, tam u Vyšehradu, takže... Takže jsi rodilej Pražák. No. Ale jezdíš po České republice rád? Jezdím po České republice rád, na Slovensko i tak někde tady po okolí, Německo, Rakousko, ale Česká republika poskytuje spoustu zážitků, takže často člověk nemusí ani jezdit nikam daleko, aby zažil to nejlepší. Pojď, dostaneme se k té první akci, což můžeme se odpíchnout třeba od United Island of Prague. Tak, United Islands of Prague, to vzniklo v roce 2004, to je před 18 skoro lety. To není možný, nic takhle dlouho jsem jinýho nevydržel dělat. Vlastně si kladu otázku, jestli to už nepřesluhuju. A proto my jsme pozvali s kolegou, s Martinem Voňkou, s kterým to děláme, docela mladý tým, jakoby, kterýmu to tak postupně chceme trošku předat, protože my už bychom se opakovali všechny ty kapely, co jsme chtěli objevovat, jako, aby to nebylo opakování, tak jsme vzali mladší lidi a ty chystají letos skvělý program i nehudební a
pomohli jsme si navzájem i s Prahou 1, s Prahou 5 a ten festival se vrací po letech zpátky na ostrovy do toho centra na Střelecký ostrov, dětský kampu, Most Legii a co ještě jako docela důležitý říct, bude to za 4 týdny od teď, nezní možná ani uvěřitelně. Takže za měsíc už bude, jo, tak to se, hele, to bude zážitek, tak pro vás, pro všechny koloráky, abyste věděli, za měsíc už začíná zase, začínají ostrovy, a to bude masa. To bude hele, tak trošku pojďme navnadit, kdo tam bude, koho tam budeme moct slyšet, vidět a tak. No, na ostrovy se navnazuje těžko i snadno. Celý ten jejich program stojí na tom, že lidi se setkají s těmi kapelami poprvé až na tom festivalu, velice často. Jakoby každá ta kapela má nějaký okruh, ale řekl bych, že to budou třeba spíš stovky lidí v celé České republice, který znají. Myslí si, že je úplně skvělá. A Bára Šubertová, která dělá program u nás, objíždí různý showcaseový festival, takový ty jako trochu veletrhy nových kapel a i velký festivaly zahraničí a vybírá kapely, o kterých my jsme přesvědčeni, že by mohli trochu vystřelit vejš, takže jestli chcete vědět, co třeba bude zajímavého za 5 let, tak na těch ostrovech to můžete slyšet. Takže já když teď řeknu, že přijede třeba Shelterboy z Německa, tak asi ho uslyšíte zrovna teďka poprvé a naživo na festivalu poprvé, ale je to super německá kapela, nemá to daleko do Prahy. Tak já myslím, že to uslyší, nejenom poprvé na festivalu, ale poprvé i tady na rádiu. Takže si dáme Shelter Boy a jejich Tides. Vybral jsi to skvěle, poslouchal jsem to, neznal jo, jsem to. Okay. A novinka, no. Jo, je to fakt hodně dobrý. Maxi single na Color Music Radio. Dnešním hostem tady na Rádiu Color je David Gajdečka, organizátor festivalu. Jak už jste se měli možnost dozvědět, jeden z těch festivalů, který má na svědomí a vlastně ho v podstatě ty ho vymyslel, že jo? Já jsem to ještě se Štěpánem Kubištou, který dneska dělá Jatka 78, tak společně jsme úplně zaseli to první semínko před těma 18 lety a pak Štěpán tady nějak nebyl a já jsem to pořádal společně s různými přáteli první ročníka, táhnem tu káru vlastně s Jakubem Jejdřickým, s Martinem Moňkou jsme ji dlouho táhli, teď poslední roky s Martinem, no. No, takže United Color of United Islands of Prague, ale děje se to furt. Já si to, vidíš to? Jak je tam to off, to, no, tak to způsobuje prostě. Že se to plete s tím ostravským festivalem, tohle není ostravský. A my ostravským. Navíc máme Colors of Ostrava rádi, já doufám, že oni i nás. Tak. Já myslím, že to bude, tak co by to není nic proti ničemu. No. Naopak všichni lidičky, všichni ti, kteří se starají o to, aby muzika měla propagaci a měli muzikanti, kde hrát, si zaslouží velký, krásný, polstrovaný, sametový křesílko v nebíčku jednou. Si myslím teda aspoň, že by to tak mělo být a muzikanti by to měli taky na druhou stranu chápat a podporovat. Máš takový pocit, cítíš od muzikantů, že podporujeme se navzájem. Je to tak. Je tak to dost, no. Tak to je není to jednoduchý, teď ty termíny, v tom je chaos letos prostě a tak dále, takže to myslím, že to bude takový džungle, ale všichni se podle mě snaží se, jako víme, že se navzájem všichni potřebujeme, ale nejde jenom i o muzikanty a o nás, o producenty, ale jde i o celý ten stav kolem, to jsou prostě od bedňáka až po dodavatele techniky, zvukaře, security, všichni tyhle lidi s tím souvisí a bez ní by ta muzika a ta hudební scéna nebyla. A všichni jsou teď tak nějak trošku v té koronové díře, no. To se nedá nic dělat, no. Snad opravdu se to opraví a bude líp. A ty jsi říkal za měsíc, že už budou ostrovy. Jak je to tam vlastně ze vstupným? Aby jsme řekli posluchačům, jak si můžou pořídit vstupenky, nebo jak to bude fungovat, co tam bude za podmínky, bude to s rouškama, bez roušek, odstupy, rozestupy, jak to bude? No tak opatření nám sdělena nebyla zatím. My jsme se byli podívat v zoo, kde už může být 10 000 lidí najednou, teď jsme to tam trošku se inspirovali a doufáme, že budeme mít nějaký podobný opatření, což je relativně už volný režim. My ten festival máme zdarma pro diváky, protože sice bychom samozřejmě potřebovali vybrat třeba nějaký peníze a zlepšilo by to zase třeba ještě i nějakou stránku toho festivalu, ale jsme už jako od začátku přesvědčení, že když člověk jde objevat novou hudbu, tak možná první koncert ještě investovat nechce, až po druhý, tak ta kapela bude někde třeba tady se vracet, Shelterboy přijede do Meat Factory nebo do nějakého klubu, tak si lidi ho prostě pak jasně zaplatí a na poprvý to vidí zdarma. Jasně, takže ostrovy jsou v podstatě taková předzvěst toho, co jednou se bude poslouchat a hrát. Taková předpověď, no. Seznamujou se ty kapely se seznamujou s novým publikem, nový publikum s kapelama a
když si člověk ten den naplánuje, že má mysl otevřenou a nevadí mu, že uslyší něco úplně novýho, tak si to může dosužít. To si myslím, že je bohulibá činnost, co děláte. Ale pojďme teďko k něčemu dalšímu, co připravuješ. Ale říká se to, doslech jsem se, že chystáte takový jako speciální koncert pro Ivana Krále, který nás nedávno opustil, zmizel v tom nebíčku a už tam má to svoje křesílko. No, to není úplně drb, to je pravda. Je to jako vlastně velká ztráta pro spoustu lidí z hudební scény, pro nás taky. My jsme s Ivanem poslední tři roky jezdili po Čechách, vždycky, když jsem přijel a měl 2-3 týdny tady takovou šňůru s Honzou Ponocným a kapelou, tak jsme mu to organizovali a najednou jsme se prostě 21. února, ještě nebyla tady koronavirová pandemie, tak jsme se dozvěděli, že tu není, že zemřel, a to byl jako obrovský šok, vůbec jsme si to nějak nemysleli, nikdo s tím takhle nepočítal. A relativně v zápětí to bylo vlastně v neuvěřitelných těchto emocích smíšených, jakoby, který to vyvolalo, tak jsme se s jeho ženou domluvili, že musíme něco pro něj udělat a udělat mu nějaký pořádný koncert a poctít ho. Státní pohřeb ho asi nepotkal a nepotká tady v Čechách, ale když si to člověk veme, tak z těch českých hudebníků to je jeden z těch, který se dostal opravdu nejdál jakoby v tom světovém hudebním dění. Je to pravda a já myslím, že takovej tribute koncert bude opravdu hezká záležitost a že doufám, že vyberete nějaký hezký prostor a aby se tam vešlo dostatek fanoušků. My na tom pracujeme a doufejme, že přijdeme s parádním místem a s parádním programem a budeme aspoň na jeden večer letos v září s Ivanem všichni spolu na jednom místě. Tak tady jsem si našel takovej, říká se tomu moto. A já myslím, že to k téhle písničce půjde. Kdo vítězí nad lidmi, ten je mocný. A kdo vítězí nad sebou, je nejmocnější. Tak si dáme Ivana Krále. Super. Ale je to čínský přísloví. Mm-hmm. Tak není všechno. Ono to bylo dávno. Špatného. No, to už je hodně dávno. Co to tam žijou lidé, bohužel mají blbej režim, ale jinak jsou to taky lidi. Tohle je z roku 672. Vítěz bere všechno, no jak se to vezme, že jo, no. Já teď mám teda jako takový čerstvý zážitek, já nevím, jestli to vnímáš, jestli jsi při svý práci schopnej vnímat ty věci okolo. Co říkáš tomu Pekmenovi v té řepce, to je dobrý, ne? To bylo vtipný. Já jsem to zaregistroval, takhle mi to někde pozdě na nějakým sociálním médiu přišlo, tak jako mě to pobavilo, ale dál jsem neskoumal, jestli ten příběh ještě neměl nějaký jako dohru, nebo... Ono se to určitě ještě do někam, oni už to vyčíslili, jakou škodu tam ty výtvarníci udělali, ale hele, v pořádku, takové věci se prostě mají dít a já myslím, že satira a umění a politika trošku v umění byla vždycky a bude a patří tam, ale zase na druhou stranu jsou muzikanti, kteří tam nechtějí. Řekni mi ty, jak ty to máš? Máš raději party, který mají tam tu politiku trošku, anebo spíš taky ty apolitický muzikanty? No jako to první, ten humor a nadhled, ať už je to samotný hudbě jako v nějakým instrumentálním obsahu nebo v textech, tak to rád mám a myslím si, že kdyby nás opustil humor, tak by doslova přestala všechna sranda, jakoby, jo, ale a trochu z některý měsíce tady člověk teď poslední rok měl jako strach, jestli třeba nás humor neopustí. No a co se týká politiky, to je strašně jako složitý. Já si myslím, že by politika neměla být nic závadného. Normálně by jsme se o politice měli bavit a neměli by se bát, že jeden ví druhýho názor, jestli mi ho řekne kapela nebo divák pod fódiem kapele. A myslím si, že tady furt jako cítím takový postkomunistickou nějakou náladu, že jako to začne působit, jako že to je špatný, že někdo mluví o politice, že třeba někoho chce ovlivnit, že ta kapela to těm divákům chce říct. Já si myslím, že když to ta kapela myslí vážně a žije to, tak proč by nám to nezdělala, co je prostě nějaká preference. Ale s tím naprosto souhlasím. Já spíš mám tak trošku jako honičku a nevím, aby jsem to nevsouval tobě, protože ty seš tady dneska hostem, ale já mám takový pocit, jestli můžu trošku, že kdyby ta politika byla zdravá, tak ji vůbec nemusíme řešit. Tak by prostě byla
a není vůbec podstatný, jako ani bychom třeba neznali jména ministrů, ani zdravotnictví, nikoho, prostě znali bychom maximálně možná prezidenta, možná premiéra a ten zbytek, ježiš, teď je to v pořádku. Když oni to tam udělají dobře, tak je to dobrý. Vlastně v takovém případě, kdyby pak byla nízká volební účast, tak by tam mohla hovořit o tom, že všechno v pořádku, že lidi nemají ani potřebu na tom něco jakoby měnit, že jim to vyhovuje. Bohužel to asi tak není a účast možná na podzim bude vysoká. No, to bude vysoká, já v to doufám. A hele, pojďme si, my jsme si psali, že jo, mailem, a ty jsi mi říkal, hele, já, když chodím s dcerou do školy, tak ona po mně vyžaduje jednu konkrétní písničku. Není to žádná Dáda Patrasová, nic takovýho, hele, já mám tříletou dceru a to je taková militantní holčička, která ráno prostě řekne, s čím se pojede do školky a když to nesplním, tak jako hrozí i hysterický záchvat, že to jako špatně. Takže musíš mít zásobu. Ona vybírá a jako text střídá, teď má nějaký tři písničky, který točí a ty se točíš, to začalo tak, že ty se mě zeptal, který já mám oblíbený písničky. Já jsem se zamyslel a říkal jsem si, to by mělo být něco, co si hraju často. A přemýšlel jsem, co já si hraju často. Teď já o tom nerozhodu, o tom rozhoduje ta dcera, tak jsem tam jednu navrch. No. Tak tvoje dcera má báječný vkus, protože ta její oblíbená věc se jmenuje Starman a je to od Davida Bowieho. Ježiš, ta má vkus, ta holka. Posloucháte Kolor? Tak jo, tak to ještě pokecáme o dceři. Posloucháte Radio Kolor a dnešním hostem je David Gajdečka. Bowie a la. Jak je to s tou tvojí dcerou? Dnešní host David Gajdečka, organizátor festivalu, jeden z nich je... jestli to řeknu správně. United Islands of Prague. Yes. A ten druhý se jmenuje Metronom, o tom Metronomu si budeme povídat za chvilku, ale hele, jak je to s tou tvojí dcerou? Ty jsi říkal, že tvoje dcera má ráda Davida Bowieho, proto jsme si ho pustili. Jsou jí 3 roky. Její 3, táhne jí na 4 už. Na to brzo bude, no. A máš nějaký oblíbený písničky? No, ona má takový sety a takový období, ona to samozřejmě někde vychytá, že si něco její segry nebo my někde pustíme, ale teď jsme dlouho 3 měsíce, to muselo být, takže ráno, když se vyrazí do školky, tak první musí Ring of Fire od Johnnyho Cashe, pak ona tomu říká ohnivá show, pust mi tu ohnivou show a následuje a musí být ten Starman od toho Bowieho potom a když to bylo v nějakém jiném pořadí, to bylo strašný, tak to prostě nesmí být. To být tak jako, jasně. Takhle, no. A tak prostě playlist, striktní. A poslední teď týden nějak objevila Blues Brothers, takový ten soundtrack prostě z toho kultovního filmu amerického. Tam jsou taky soulovky s Aretou Franklin, jasně, prostě jasně. Různý. Respekt. Včera byla zácpa, takže jsme dojeli až do bodu, kdy začal Everybody Needs Somebody to Love a odehrál první takt a ona mi říká, takže tati, tohle mi schovej na zítra. A dneska, a ona si to pamatovala, dneska jsem ti musel začínat, jinak by asi bylo peklo. Možná jí moc ustupuju, ale ono se to docela dá vydržet, tahle muzika s ní. Já už to vidím, jak v té školce ta paní učitelka, nebo jak se jim tam vlastně, no to jsou učitelky, že jo, tak jak se jí ptá. A co jste s tatínkem dneska poslouchali? Everybody. Everybody! My si budeme za chvilku hrát takovou věc, kterou si vybral, na kterou já se hodně těším. Ale pojďme ještě předtím probrat festival Metronom. Za jak dlouho vlastně bude? On měl být loni, teď měl být? No, bude být několikrát, ale teď jsme měsíc do poslední verze, která teda je přeložená na příští rok a Metronom Prague bude 2022 a je to 392 dní dneska do festivalu. Až ten festival začne, tak to bude jediný festival, který jsme my kdy připravovali, na který jsme pracovali 3 roky na tom ročníku, takže to musí být na jednom velká ročníku jízda. 3 roky, to bude velká jízda. Tak aby tam bylo 3x tolik lidí, to by bylo fajn. 3x tolik kapel, 3x tolik lidí a nějaký slušný jména už máme. No. No já už jsem si všim, ale pojďme to dát tady posluchačům Koloru. Co tam bude? Já vím, že tam bude. Takže přijede Beck prostě, což je jako událost, on tady byl jednou v 90. letech, zahrál Lůzra v Belmondu na Vltavský, to jsou takový ty vzpomínky na úplně raritní návštěvy, jak se sem postupně poprvé začalo přijíždět.
A teď po 30 letech přijede s plnou parádou na velkou scénu, už je ověnčen mnoha Grammy cenami, dokonce jednu tu se tam potahoval s Kanye Westem, který nesouhlasil. Jo, myslím, jo. Že při tom předávání, že to bylo uděleno jemu, tak tam chtěl vzít, ale přijede Beck, přijede podle mě v nejlepší formě a to bude skvělý koncert. A potom teď je to zhruba přes týden, co jsme to oznámili, tak nám se podařilo na festival potvrdit ještě jedno nový jméno. Máme tyhle přesouvaný, Beck vlastně už byl několikrát oznámený, přesunutý, pak to bylo nejistý, teď to. A nový jméno je Nick Cave and the Bad Seeds, což bude jako velká paráda, tím ten festival v podstatě asi bude nějak začínat, jestli si dobře ty datumy a hodiny koncertu pamatuju. Tak teďko bychom si mohli, když už si takhle vysadil ty jména, tak bychom si mohli zahrát buď to Becka s Paulem McCartneym, jeho novinku. To je skvělá pecka, tyjo. Oni jsou kamarádi, z toho je ta jedna historka, jak jeli na tu afterparty po Grammy, oni je tam nepustili, protože neměli na seznamu podle mě ani McCartneyho, ani Becka. Jsou ty videa na YouTube, kde oni stojí, dobývají se dovnitř. Ale oni se s kamarádile tohle udělali teď spolu a to se fakt povedlo teda. Tak si to dáme. Paul McCartney, Beck a Find My Way. Tak já myslím, že tohle byl Nick Cave a že toho si užijeme spíš naživo. Ono je to taková temnější věc, ale on celý ten Nick Cave je prostě o tom, že temnej, že? To je černokněžník, no. Černokněžník velký. A ještě si hip-hopem, když se já bych chtěl bych být u toho, když spolu se setkali a kamarádili. No, ty mejdany, to muselo být teda pekelný, no. Tak doufejme, že se to tam trošku vrátí do těch 80. 90. a že to zase bude fungovat tak, jak to má fungovat, aby lidi mohli tvořit. Jo. Hele, pojďme se dostat k další věci, protože já jsem tě předeslal, že jsi organizátor festivalů, ale nejenom festivalů, ale i báječných koncertů a jeden z těch koncertů bude vlastně koncert českýho interpreta. My jsme se možná nevědomky pustili do ještě jedné tradice. Michal Prokop slavil 70. narozeniny a radili jsme se společně s ním, jak by takovýhle rocker měl oslavit 70. narozeniny a tehdy jsme se shodli, to není na žádnou operu nebo nějaký jako hogo fogo rocker by měl mít prostě festival a udělali jsme krásný ztráty live festival, který proběhl na Lokti v roce 2016 a ono to mělo takovou atmošku, takový setkávání na pódiu, pod pódiem, teď na pódiu se propojovali různí hudebníci. Bylo vidět, že i v tom publiku se spoustu lidí rádo vidí po čase a najednou se to rozjelo, to děláme každý rok. Objevili jsme statek ve Všeticích, který má skvělýho majitele, nějakého Láďu Maláka. A ten říkal, já bych tady chtěl dělat nějaký jako větší festival, což je samozřejmě paráda, protože vždycky, když někde nějaký festival, tak ono to riskantně by to nepřekáželo, nevadilo, někoho nerušilo a tady s tím statkem Všetice máme jako naprostou schodu a ještě tady bychom mohli něco dát a tady by mohla být scéna u Rybníka prostě a teď tam je to takový jako malebný a Michal má letos 75. narozeniny, takže oslaví přímo tam, dokonce to termínově sedí na 13. 14. srpna, on má 13. Wow. Takže ten festival bude zároveň oslavou těch jeho 75. A bude trvat, co slavit, no? Bude trvat dva dny? Bude trvat dva dny. Takže 13. 14. srpna Všetice, nejmenší obec v České republice a jeden... Vážně? No jedna z nejmenších, tak ještě to, možná bude nějaká menší, ale je hodně malá, jakoby. Hele, já mám chatu v takový vesnici, kde má 8 chalup, tohle bude větší. Tohle bude asi o 5 chalup větší. Takže Všetice, krásný ztráty, 13. 14. srpen bude... A co tam bude ještě kromě Michala Prokopa a Framus Five? Postupně budeme vypouštět, ale jistý je, že Michal zavírá první večer páteční s Framusem, možná se objeví jako host druhý den ještě a ten druhý večer zavírá Pražský výběr, což jako Pražský výběr na statku, na to se všichni strašně těšíme, jakoby, a to myslím, že bude jako super. A teď je dalších dost kapel potvrzených a příští týden to nějak provalíme, co tam bude.
Tak jo, tak si dáme Michala Prokopa z Framus 5 a je vlastně novinku, absolutní novinku. Máš nějakou legendu k téhle věci? Má vlast se to jmenuje. Má vlast, ten text je dost ostrý, takovej, možná jak se s ně tady tal na tu politiku a tak dále, tak tenhle zrovna trochu politicky asi vyznívá. A je to deska, která teprve vyjde, Mohlo by to být nebe, se jmenuje. A tenhle týden, já myslím, že to je datovaný na pátek, půjde ven, takže je to naprosto čerstvý single, dá se říct, z desky, kterou uslyšíte od pátku a dál. Tak si dáme Mou vlast od Michala Prokopa a Framus 5. Je to v podstatě premiéra tady na Koloru určitě. A pojďme si ji užít. Já se těším na ten koncert, to bude dobrý. 13. 14. srpna jedu. Nebylo to tak děsivý, jakože by tam ta politika byla tolik, ale přece jenom ten Michal ví a v té politice byl, takže o tom trošku něco ví, tak o tom může a ví, jak o tom zpívat. Jo. Tak to jsme se dozvěděli o koncertu, který se chystá, nebo spíš festivalu 13. a 14. srpna, ale pojďme, protože už máme vlastně už jenom 10 minut, tak než se rozloučíme, tak chci říct, že dnešní host David Gajdečka nám tady prozradil spoustu věcí, co se chystá v kultuře, na co se můžeme těšit my, kteří máme rádi živý hraní. Co bys mi řekl k tomu, protože vím o to, že jsi spolu pořádal v podstatě ten koncert v Národním divadle. Jak ono se to vlastně jmenovalo? Sobě, kultura tobě. Tak. Byl to přenos České televizi, vy jste s tím strávili určitě nějaký čas tou přípravou, asi v té době to taky nebylo úplně jednoduchý, ale tam bylo zajímavé, že tam jedna britská kapela vystoupila jakoby online. A ta britská kapela se jmenovala Morčiba. Jak to bylo vlastně, jak to vzniklo? My jsme jako Metronom festival tohle koprodukovali s Českou televizí a v jeden pozvali jsme spoustu českých účinkujících, tam bylo asi 40 různých vlastně jako projektů, souborů, kapel, jednotlivců a říkali jsme si přece jenom jako hrozí takový ten pocit, že jsme tady zavřený v těch hranicích, se neví, jestli někdo někam může vycestovat a že se tak jako... Já jsem cítil, že takový ten jako dojem, jak kdyby se ta Evropa na chvilku rozpojovala a říkali jsme si, to nejde, jako musíme dát najevo, že jsme součástí nějakého světa a my jsme obeslali některé kapely, co na Metronomu festivalu už byly, s Morčíbou se docela máme rádi a ona se k tomu postavila hrozně jako nadšeně a čelem a vzkázali nám, že by se toho teda zúčastnili na dálku, že se nemůžou přiletět a že by přes nějaké propojení prostě do toho televizního vysílání odehráli pro Českou republiku, ale i do světa, dá se to teď najít na internetu, světovou premiéru novýho songu z alba, který letos Morčíba vydává a byla to písnička The Moon, takže poctili vlastně ty český diváky tohohle přenosu tím, že od Morčíby slyšeli něco poprvý. Všichni Češi Morčíbu mají taky rádi, tak to bylo takový hezký od nich. Tak Davide, já ti moc děkuju za návštěvu. Dozvěděli jsme se spoustu věcí. Já bych chtěl třeba slyšet, že Morčíba přijede do Čech, ale to vlastně neuslyším, ale v podstatě... Zatím těžko říct, ale to zní slibně. Ale... já vím, že tady budou, spousta koncertů, že už se to chystá a že za spoustu těch skvělých kapel, který sem přijedou, můžeš tak trochu ty, protože ty seš organizátorem těchto festivalů a koncertů. Já ti moc děkuju za všechny muzikanty, za všechny posluchače Koloru, že jsi přišel dneska na návštěvu a že děláš pro muziku tolik, co děláš. Tak já děkuju, že jste to se mnou vydrželi, snad jsme vás Pozdravuj dcerku. Pozdravuj dceru, uvidíme, co si nachystala na zítra ona, no. Do auta, až tak. Pojedete zase do školky. Tak jo, děkuju, Davide, díky. Měj se krásně, díky. Ahoj. Maxi single na Color Music Radio.